Která země má nejvyšší spotřebu piva na obyvatele? Jaký je hlavní rozdíl mezi ležákem a pivem? Jak se jmenuje nejstarší známá pivovarnická společnost na světě? Co znamená pojem IBU u piva? Které pivo je považováno za první světlý ležák na světě? Která země je známá výrobou piva typu Trappist? Co se stane, když přidáš do piva citron? Jaký pivní styl je typický pro Oktoberfest?